Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobré dopoledne. Vítám vás na Zlínském jaru, Festivalu demokracie a občanské společnosti. Předpokládám, že jste tu ještě nikdy nebyli, pokud jste zde nebyli v předešlých dnech. Nebyl tu někdo z vás? Ne. Protože my jsme měli dvouletou pauzu kvůli covidu, kdy jsme dva ročníky zrušili, takže skutečně jsme se asi nikdy neviděli. Já se jmenuji Tomáš Pasterný, před 10 lety jsem se svými kolegy, teda vlastně před 12, když vezmu tu pauzu, protože je 10. ročník Zlínského jara, jsme založili se svými kolegy Zlínské jaro na třech takových myšlenkách a třech principech. První, že jsme chtěli přibližovat období komunistické totality tady v Československu, protože jsme měli pocit, že není dostatečná reflexe toho období. Druhé téma potom jsou média, které každoročně také, krom toho covidu, zvedáme. A to média z toho důvodu, že zase jsme měli pocit, že není dostatečná mediální gramotnost, dostatečná orientace společnosti v informacích. A třetí téma je potom, kterému se věnujeme, občanská společnost, čili nějaké propojování neziskovek ve Zlíně a okolí. To všechno 24. února padlo pod stůl. Nemyslím si, že jako občanská společnost by padla pod stůl, naopak, ale naše představa o tom, jak bude vypadat 10. ročník Zlínského jara. 24. února vpadly vojska Ruské federace na Ukrajinu a my jsme se rozhodli celý program věnovat Ukrajině. Dnešní den a včerejší večer tedy věnujeme důsledku také toho konfliktu, a to je energetická krize. V předešlých dnech jsme se věnovali právě médiím ve válce a předtím té válce na Ukrajině jako takové. Co se týče energetiky, tak jako nevím, jestli je to pro vás zrovna úplně to nejzajímavější téma, a já se pokusím tu následující hodinu a půl, co tu máte strávit, to udělat pokud možno tak, aby bylo. Ale kam to bude směřovat, závisí dost na vás. Můžete se ptát prakticky od počátku, protože my jsme tady kvůli vám. A když budete chtít, tak zvedněte ruku, jen prosím počkejte, až k vám doputuje mikrofon, protože my pořizujeme záznam z těch debat a bez toho mikrofonu by to nebylo slyšet. No a teď pozvu tedy naše hosty, se kterými vás budeme provázet tím dnešním dopolednem. Naším prvním hostem je paní Miroslava Knotková, ředitelka energetické agentury Zlínského kraje. Prosím. Druhým hostem je Martin Sedlák, programový ředitel Svazu moderní energetiky. Já jsem zmínil, že jsou témata, která nás předehnala svou naléhavostí. Proto jsme vlastně upravili ten program. Ale co se týče energetiky, tak to není nějaká akutní věc, jako na kterou bychom reagovali jenom kvůli té situaci na Ukrajině. Asi jste nemohli jako nevnímat diskuze v posledních letech, možná celé dekádě ohledně klimatických změn, a které taky jsou vlastně motorem změn v energetice, ale zjevně a možná bohužel o dost pomalejším, než by mělo být, a ta válka tomu dala daleko větší odpych, než jsme si kdo dokázali představit. To, že se nacházíme skutečně v energetické krizi, poprosím o graf, který je tam dole na liště, tak je tady vidět právě z tohohle grafu, to je uplynulý rok cen energií, cen elektřiny. Je to cena za megawatt hodinu v eurech. Tady to, kde se to nacházelo, lehce kolem 50 eur za megawatt hodinu silové elektřiny, což mělo v důsledku ten důsledek, že megawatt hodina stála koncovým spotřebitelům kolem 2000 korun. Tak to byl dlouhodobý jev, to takhle bylo v podstatě 10 let uplynulých, čili jsme si jako zvykli, že vlastně energie je levná, plyn je levný, to se netýkalo totiž jenom té elektřiny. To, co se stalo potom na podzim, že tady došlo k takovému obrovskému výkyvu, a tady potom gradovalo v tom prosinci. Ale ono to tak jako nekončí. Víceméně toto byl nějaký obrovský výkyv. Tady taky nám krachla Bohemia Energy, jeden z našich největších dodavatelů elektrické energie, nejen.
A tady to pak pokračuje dál. Čili toto je vlastně ta energetická krize v jedné lince s tím, že pro vaši představu rodinný dům má spotřebu, pokud teda netopí elektřinou, kolem 5 MWh. Když se bavíme o tom, že topí elektřinou a topí chytře, třeba tepelným čerpadlem, tak to může být 10 MWh. Takže třeba v tom domě, kde bydlím já, tak jsem platil za energie 20 000 komplet, čili za tu spotřebu běžnou, že pouštím troubu, mikrovlnku, nebo za to, že topím dohromady. No a ve chvíli, kdy ty ceny takhle vystřelily několikanásobně, tak v podstatě teď bych se s těmi náklady pohyboval někde kolem 80 000 ročně, 100 000. Ti, co topí elektřinou nepříliš chytře, čili tedy třeba elektrokotly nebo přímo topy, tak potom se pohybují v těch cenách možná ještě více. Takže to je jenom doklad toho, v čem vlastně tkví to jádro energetické krize, protože ti lidé taky, co v těch domech bydlí, bytech bydlí a tak dále, musí na to nějak vydělat a můžete se přizpůsobit něčemu, co nějak pomalu stoupá. Kdyby tady úplných 10 let stoupaly ceny energií, byl by tlak na změnu energetické politiky větší, dříve by se vyplácely obnovitelné zdroje a tak dále. Ale teď jsme v nějakém šokovém stavu a přizpůsobení té společnosti je hodně těžké. Čili to jsem chtěl říct jenom do úvodu. No a teď tedy dotaz na naše hosty. Nejdřív začnu s panem Sedlákem. Co se tedy na podzim stalo? Myslíte pán Bohemky? No, to byl možná už důsledek, nevím. Ono totiž ty problémy začaly už na začátku jara minulého roku, kdy Rusko začalo zmenšovat podíl dodávek zemního plynu do Evropy. Zřejmě už se připravovalo na válku, možná už předloni. A vzhledem tomu, že Evropa je zhruba ze 40-50% nebo byla závislá na dodávkách právě ruského zemního plynu, tak i to vyvolalo ten extrémní růst cen elektrické energie, který jsme viděli na předchozím grafu. A pak důsledek Bohemky už je problém na straně českého státu, kdy nám chyběla regulace, tak aby společnosti, které jsou obchodníkem, opravdu dodržovaly dlouhodobé kontrakty a dlouhodobě nakupovaly elektřinu podle toho, jak ji potom prodávají zákazníkům. Každopádně to, co se vlastně stalo i po eskalaci konfliktu na Ukrajině, tedy že ruské tanky vtrhly do svobodného státu Ukrajina, tak pro Evropu znamená podstatně jasný impuls, aby se konečně začalo seriózně zabývat svou energetickou závislostí na Rusku a co nejrychleji se právě této závislosti zbavilo. Děkuji. Paní Knotkové se zeptám, jako vypadá to, že nejen my, ale spolu s náma celá Evropa se probudila z nějaké pohádky o nekonečně levné energii. Jak je možné, že jsme na to tak sázeli? Jakože jsme tomu věřili, že to tak může být? Jestli na to máte nějaký pohled? No, my jsme tomu moc nevěřili, nicméně energetická politika našeho státu byla nastavená tak, jak byla. Orientovala se hlavně na dovoz ruského plynu a ten byl teďka poslední lety s otevřením trhu mimořádně levný. Takže vlastně obnovitelné zdroje bylo složité instalovat, zatímco plynové kotle a výhoda plynu byla nesporná a bylo to levné vytápění. Když hovoříte, my jsme tomu tak nevěřili, tak myslíte tu energetickou agenturu Zlínského kraje? Ano, my s kolegy jsme byli takoví rebeli v republice, že jsme upozorňovali ministerstva, že se nám ta koncepce nelíbí, jak ono v podstatě v energetické státní koncepci máte, já už teďka nevím, jak byly ty horizonty, ale bylo tam, byly kladeny úkoly vystavět jaderné bloky a roky se nic nedělo, jaderné bloky se nestavěly a nikomu se nic nestalo. A my každých 5 let musíme psát zprávu o uplatnění energetické koncepce území Zlínského kraje, protože naše agentura působí pouze na území Zlínského kraje. Zabýváme se spotřebou všech sektorů, to znamená domácností, vašich škol, z nemocnic a průmyslu a podobně a reportujeme vlastně ministerstvu průmyslu a obchodu, jak to tady vidíme a my jsme se snažili od doby působení, kdy nás kraj založil v roce 2006 a já profesně už téměř 30 let, se snažím snižovat energetickou náročnost stavět a plánovat, ale to je základ,
plánovat výstavbu už tak, aby v podstatě byla minimálně energeticky náročná. Ale pokud na to neseženeme zdroje z Evropské unie, tak se to dařilo strašně málo, protože musíte mít ty příklady dobré praxe, které ukazujete. A my jsme se v podstatě od roku 2007 s dalšími 5 kolegy v agentuře snažili udělat těch příkladů co nejvíc, aby se dali opakovat a aby si lidi uvědomili, že s energií je potřeba šetřit, že nejenom je to ta cena, ale my nemáme ty zdroje nevyčerpatelné. Fosilní zdroje, všechny jsou vyčerpatelné a to, že jezdíme auty, že máme naftu, máme plyn, to opravdu není samozřejmostí a my jsme se orientovali na to, aby vy, další generace, které tady sedíte, jste mohli ten komfort a životní úroveň mít taky, tak jakou měla ta naše generace. A zažívali jsme i to, že jsme museli každý rok naházet těch 30-40 metráků uhlí do sklepa, aby jsme vytopili ten dům. Ráno jsme stávali do 15 stupňů, protože v podstatě domy v těch 60. 70. letech byly takhle postaveny. A když jste zatopili, tak jste tam měli 26, protože to nešlo regulovat. A večer zase bylo chladno, takže jsme dali svetry a šli jsme spát. A já bych byla ráda, jestli tady někdo diskutuje třeba s rodiči, prarodiči, jestli o této situaci víte, protože dnešní generace už je zvyklá na komfort, na automaticky to, že přijde do bytu a má teplo, přijde do domu, má teplo a nemusí k tomu vůbec nic přiložit, žádnou rudkou dílu. Je to tak? No, naše debata se jmenuje Neobnovitelná společnost a to z toho důvodu právě, že ta uplynulá dekáda vypadá, že jsme si mysleli, že to může, že jsme se chovali, jako kdyby to mohlo být tak do nekonečna, že můžeme ty vyčerpatelné zdroje dál používat do nekonečna. Je to tedy tak, že jsme to nějak podcenili, že jsme mohli se připravovat na tenhle okamžik, kdy nás někdo vydírá, anebo se i lépe připravovat právě nebo reagovat na klimatické změny? Pane Sedláku. Já působím ve Svazu moderní energetiky, který se dívá na energetickou politiku v celé České republice, tak budu se to na rozdíl od paní ředitelky snažit trochu zobecnit na Česko. Když se podíváme na první energetickou koncepci, kterou měla Česká republika v roce 2004 přijatá, tak ta počítala s nulou obnovitelných zdrojů až do roku 2025. To znamená, že teď by tady mělo být nula fotovoltaiky, nula větrných elektráren. Máme tady 2,5 nebo 2,2 gigawattů fotovoltaických zdrojů oproti té nule, která je byla v té původní energetické koncepci. Jiná energetická koncepce, která přišla v roce 2015, tak ta ještě vznikala v době, kdy si Ministerstvo průmyslu a obchodu myslelo, že v České republice nesvítí a nefouká. Takže i tam je ten podíl obnovitelných zdrojů podceněný. Když se podíváme, možná to potom uvidíme v rámci prezentace, která je nachystaná, tak cena obnovitelných zdrojů je právě ta, která šla nejradikálněji z dolů. Fotovoltaické panely jsou dnes zhruba o 7-8krát levnější než v roce 2010 a udělali z toho nejdostupnější zdroj, na který může sázet i Česko. Jasně, není tady taková sluneční intenzita jako třeba v jižní Itálii, ale pořád je to zdroj, který má v České republice ve střednědobém horizontu třeba do roku 2030 ekonomický potenciál nějakých 12 000 MW instalovaného výkonu. A je to právě ta energie, kterou potom nebudeme muset dovážet z Ruska, anebo i vyrábět pomocí vytěženého uhlí v severních Čechách. Uh-huh. Jenom jestli není nějaký dotaz někde, zatím nevidím ruku žádnou. Paní Knutková, vy jste vlastně zřejmě velkou výjimkou, jak jsem tak pochopil, že jako se vám na úrovni kraje, protože když jsem včera tady zmínil, že jako jsme se nepřipravovali, tak vy jste jako oponovala, že se připravovali. A vám se to na úrovni kraje dařilo. Prosadila jste na budovách vlastněné krajem v té uplynulé dekádě řadu opatření. Proč vám to šlo a plošně to nešlo? No, my jsme řešili problém, protože když jsem začínala pracovat, tak jsme neměli plynofikace, neměli jsme na některých obcích i elektrické sítě. Což v podstatě v Bílých Karpatech, jestli někdo zná Žítkovou, tak tam tenkrát byly domy, které neměly vlastní přívod elektřiny. Dneska bychom řekli, jo, je to high-tech, je to ostrovní provoz. Ale oni skutečně neměli žádnou elektřinu a chodili protestovat a tehdejší politiky
vlastně bombardovali s tím, že tam tu elektřinu chtějí. Takže vlastně jsme dokončili elektrifikaci a pak se řešilo, čím odstranit to uhlí, které vlastně bylo používáno téměř ve všech domácnostech, protože plyn byl v té době asi v 5-6 obcích okresu Hradiště. A to ještě do družstva dál nebyl rozveden. Takže v podstatě jsme řešili v prvních koncepcích to, jakým způsobem snížit tu energetickou náročnost, informovat lidi, že by měli ty domy něco nejlépe postavené, aby spotřebovali té energie co nejmíň. No a pak se začalo plynofikovat, protože ten plyn prostě hold byl komfort a byl levný. A tam, kde to nešlo, tam jsme postavili kotelny na dřevo. Když jsme postavili první, protože dřevo se vozilo na skládky odpadní z výroby a někteří starostové pochopili po návštěvách zahraničí, a to ještě v podstatě v tom, po revoluci, teda ty první výjezdy do zahraničí, kdy starostové najednou uviděli, co by mohlo v těch obcích být, tak byly velmi přínosné a podařilo se nám vlastně v tom nadšení po revolučním natchnout spoustu těch politiků, kteří začali v těch obcích pracovat a budovat lokální energetiku, protože to viděli už tenkrát v tom Německu a v Rakousku. A proto si myslím, že se to podařilo. A ty ukázky, když to vidíte, tak to můžete kopírovat. Jenomže potom nízké otevřením trhu s komoditami, my zase nízké ceny plynu udělali ty obnovitelné zdroje bez státní podpory v podstatě nekonkurenceschopné. Na což se hodí právě ta otázka, nad čím jste přemýšleli 24. února, když Rusko zautočilo na Ukrajinu. A teď se teda nemusí nutně jednat o souvislost s vaším zaměřením, jestli můžete začít, pane Sedláku. Vlastně začátek války na Ukrajině je impulzem pro nás, aby jsme se zpátky zamysleli, co jsme mohli udělat jinak. Česká republika, ale i Evropa už si mohla v roce 2014 uvědomit, že závislost na Rusku se nám úplně nevyplatí. V roce 2014, pokud si pamatujete, tak začal ten první hybridní konflikt války Putina vůči Ukrajině. Putin obsadil Krym a otrhli se tam, nebo částečně se otrhly ty dvě separatistické republiky. Evropa tehdy se zabývala svou energetickou bezpečností a ve strategiích Evropské unie se objevoval potřeba zbavit se závislosti na Rusku, ale postupně si nás Putin koupil levným plynem. Strategie, které počítaly s rozvojem energetických úspor anebo obnovitelných zdrojů, sice nadále byly součástí Evropské unie, ale stávaly se tak trochu více okrajovou věcí. Počítalo se s tím, že obnovitelné zdroje se doplní právě ruským plynem. A právě válka na Ukrajině, která začala 24.2., tak vrátila zpátky Evropu k tomu, aby jsme zpátky posílili strategie založené na zelené energetice, které jsou vlastně zdrojem svobody pro i Českou republiku. A to jsou ty myšlenky, které jsme se snažili od 24.2. pustit do české debaty a běželi i mou hlavou, co bychom měli udělat během následujících týdnů a měsíců k tomu, aby jsme zvládli letošní topnou sezónu, pokud bude méně zemního plynu a zůstal nám zachovaný komfort tepla v našich domovech. A nějaký třeba osobní postoj, jestli byste nám sdělil k té situaci? No, je to barbarská válka. Asi jinak to nelze nazvat. A je to úplně zbytečná věc. Svět by neměl ztrácet čas válečným konfliktem, vražděním civilistů. My potřebujeme řešit podstatně důležitější věci, jako je třeba změna klimatu, která ohrožuje i Českou republiku. Sucho dopadá na Jižní Moravu i časem třeba na Zlínský kraj. Počet výkyvů počasí, které přicházejí v podobě bleskových povodní, tak to jsou přímá ohrožení, která jednak vedou k předčasným úmrtím anebo ztrátám na majetku. A není to jenom Česká republika, je to globálně celý svět. Minulý rok byl jeden z rekordních, kdy pojišťovny museli právě zaplatit rekordní částky za škody způsobené výkyvy počasí. To jsou podle mě podstatnější témata, než to, aby nějaký stát útočil na jiný a vraždil civilisty. Děkuji. Paní Knotková, stejná otázka, nad čím jste přemýšlela 24. února? Já to vezmu trošku ze široka, protože já jsem ve svých 13 letech byla za odměnu poslána do Sovětského svazu, protože jsme vyhráli
s naší třídou soutěž, co víš o Sovětském svazu. Tenkrát to bylo povinné. A ten diktát ty tři týdny ve mně vybudil velký odpor k tomuto zřízení. A já si myslím, že když jsem se vrátila zpátky a měla jsem svým spolužákům popisovat, jak je to geniální v Sovětském svazu, tak jsem paní učitelku prosila, ať to po mně nechce. Protože mně se tam nelíbilo a ty tři týdny byly nejhorší v mém životě, protože v podstatě jako děcka jsme se mohli soutěžit, ale ty sovětské tenkrát děti, když prohráli, a protože my jsme tam byli z České republiky taková směska všech, takže mě bylo úplně jedno, jestli kopu balón jako levé křídlo nebo pravé křídlo, notabene do dneška nevím, co to je, kdežto proti nám byly postaveny profesní týmy. Jedny z Charkova, jedny z Moskvy. A v podstatě jim se nepodařilo sestavit ty fotbalisty proti nám, aby neměli dvě levé křídla v jednom týmu. A oni vždycky prohráli. Prohráli volejbal, prohráli vybíjenou. A ty děcka byly deportovány po třech dnech, prostě nevyhrávali, nebudou tady. Pro mě to byl otřesný zážitek. A nikdy jsem nechtěla, aby se to tady projevilo. Děkuji. Takže 24. jsem myslela, včera jsem tady řekla, že jsem myslela, ježmarja, čím budeme topit naše nemocnice, které jsou na plynu, jediná baťovka je na uhlí. Ale nikomu nepřeju, aby tady tato diktatura přišla do České republiky. Kdybych mohl zvrhnout tenhle úvod, já vždycky podléhám emocím, když někdo podléhá emocím, jiný také, bohužel. Ne, bohužel, bohu dík, tady možná je to jedině dobře. Kdybych to mohl zhrnout, tak Putin vlastně nás dostal do situace, kam by nás stejně dříve nebo později dostali klimatické změny. A jenom vlastně uspíšil tu naši reakci, kterou jsme měli už dávno mít právě s výhledem těch klimatických změn. Takže teď to prostě bude muset řešit všechno rychleji. Ale jsme teďka v nějaké druhé části a to jsou právě ty následky, jak to jsme schopni rychle řešit. Jenom ještě, abych tu druhou část nějak uvedl, tak musím říct, že mě vždycky udivovaly hlasy, že obchod s nedemokratickými zeměmi je v pořádku. Že jde přeci jenom o obchod a ten, že je od politiky oddělitelný. Nositelem tady toho názoru byl náš pan prezident Zeman a jim podporovaná ekonomická fóra dlouhodobě. A já doufám, že dneska už je snad každému jasné, že například právě u exportu surovin se jedná také o nějaký export pohledu na organizaci společnosti, což je právě to, co nám se snaží teď Putin, já sválně říkám Putin, protože je to diktátorský režim a nevěřím, že je ta společnost tak jednotná v jeho podpoře. Ale co se nám vlastně snaží říci tady tím vydíráním, že pokud si chcete zvolit svobodu, a to říká právě Ukrajině, pokud si chcete zvolit Evropskou unii, případně liberální demokracii, tak budete mít problém, protože my vám to neumožníme, my vám utáhneme ty kohoutky. Čili nejedná se o prostý obchod, kde je nějaká nabídka a poptávka, jedná se o prosazení svého vlivu a svých myšlenek a své představy o organizaci společnosti. A teď je otázka, jestli my jako součást svobodného světa tomu jsme schopni čelit a budeme schopni podporovat Ukrajinu či nikoliv. Pokud se podíváme na ten následující půl rok, co nás čeká v nejbližší době, je to tedy tak, že budeme v zimě mrznout, protože nebudeme mít čím topit. Jaký na to máte názor tady za Zlínský kraj, paní Sedláko, paní Knotková? Určitě, určitě mrznout nebudeme, to se nemusíte bát, ale já bych na vás, na děti, apelovala v tom, že skutečně dejte si i v tom vyučování raději svetr a stlumte topení, aby bude to totiž hodně stát a bude to hodně stát veřejné rozpočty. Pak nám bude chybět třeba ve zdravotnictví, protože my se snažíme v agentuře ovlivnit všechny
všechny subjekty, které spadají pod Zlínský kraj, je to 128 organizací a vlastně kromě středních škol, základních uměleckých škol, muzeí, záchranek a těch čtyř nemocnic, které tady máme, domovy důchodců, tak všechny tady tyto organizace mají ještě do konce roku 2024 dobře nakoupen plyn i elektřinu, pakliže nám další dodavatelé neopustí trh a neskrachují. Takže nás jako Zlínský kraj to nebude ještě tolik stát a když plyn bude, což věřím, že ano, protože v podstatě, když s ním budeme šetřit, tak určitě mrznout nebudete. Doma bych na vás apelovala taky, abyste vlastně začali s tou energií, zamýšleli se nad tím a začali s tou energií šetřit, protože my zpracováváme i všem těm našim organizacím energetický management, aby vlastně vedení těch vašich škol a nemocnic vědělo, jaká ta spotřeba je a apelujeme na ně, že je potřeba skutečně s tou energií šetřit a setkávám se s tím, že vždycky, když se vymění ředitel, tak se zeptá, jestli musí ten management dělat. Musí, protože když bude připraven na to a bude teďka muset počítat, že ty provozní náklady se mu zvednou 5x až 6x na další roky, tak je potřeba skutečně se zamyslet, kam ty peníze půjdou. Jestli si budeme moct dovolit bezplatné zdravotnictví, nebo to protopíme. A u nás ve Zlínském kraji máme tu výhodu tady konkrétně ve Zlíně, že ještě zůstaly uhelné zdroje, které bychom teda ekologizovali jsme je, jak jsme mohli. A jsme rádi, že teďka momentálně v této době jsou a samozřejmě vedení těchto tepláren se snaží, usiluje taky o ekologizaci. Bohužel Zlínská teplárna má získanou i dotaci na nový plynový kotel, takže teďka v této fázi se stavět nebude a přemýšlíme, jak dál. Takže naše agentura vyvíjí činnosti vlastně ve využívání všeho, co jsou veškeré druhy obnovitelných zdrojů, teda energie, které by nám pomohly ušetřit a taky odpady, které produkujeme. A dlouhodobě odpady jsou velký problém. A jestli jezdíte kolem skládek, tak já jsem kolem těch skládek jezdívala, když byly ještě jámy. Dneska jsou to všude kopce. Takže je potřeba se taky zamyslet nad tím, že jsme velmi spotřební společnost a musíme vlastně omezit i tady produkci těchto odpadů a ty, které nedokážeme zrecyklovat, tak bychom chtěli použít v energetice, aby jsme je zpátky využili a vytopili ty naše objekty. Stejná otázka na pana Sedláka, ten výhled na nejbližší půl rok, rok, kdy bude zřejmě vrcholit i ten konflikt na Ukrajině, jestli jsme schopni zvládnout. Zemní plyn se zhruba z 1/4 v České republice spotřebuje právě v domácnostech a pokud se nám během léta podaří naplnit zásobníky, tak domácnosti by během topné sezóny měly být v bezpečí. Problém, pokud by zemního plynu bylo málo, tak může být v průmyslu, který by byl první na ráně, pokud by Česká republika měla regulovat odběr zemního plynu kvůli jeho menším zásobám. Ale možná můžeme naše dnešní setkání udělat trochu interaktivnější. Právě 1/4 zemního plynu končí v domácnostech. Pokud máte přehled o tom, čím doma topíte, je to právě zemní plyn. Zkuste zvednout ruku, jestli se v tom vyznáte v rámci vašich domácností. Kdo topí plynem? Jestli můžete zvednout ruku, kdo topí plynem? Aha, to je tak 1/4, ne? Možná to sedí právě na tu 1/4, na těch 25%, který se spotřebovává v domácnostech. Ale můžeme pokračovat. Kdo topí elektřinou, prosím? Já jenom, jestli nám to vyjde teda, jo, na konci. Toto je ještě málo, hrozně malinko, tak 10 lidí vidím. A biomasou? A biomasa? Jako dřevo? Tak takhle, minimálně polovina z vás už mrzne teď, protože netopíte, takže to je vlastně, už jste zřejmě dobře připraveni na tu situaci. No, je tam právě ještě jedna oblast. Pak je tam, jestli víte, že váš dům, ať už je to rodinný, anebo bytový dům, byl zateplený. Že se vám podařilo snížit spotřebu, tak jako o tom hovořila paní ředitelka. Jo, jestli teda, kdo má zateplený dům, případně?
Taky je pravda, že my se ptáme na domy. I předtím jsem udělal chybu, někdo žije taky v bytě. Ale i bytovky jsou zateplené, takže vypadá to tak na polovinu. Tak právě ta polovina bude mít výhodu, pokud je ten dům zateplený dobře. Tam teplota, i kdyby bylo málo paliva, ať už to bude jakékoliv, spadne nejméně. Tak možná zkuste otevřít debatu s rodiči tam, kde ten dům ještě není zateplený, že to nebude špatná investice pro následující zimy, kdyby zemního plynu mohlo být málo. Ono to je docela klíčové, to následující období, poměrně krátké, protože pokud nebudeme schopni čelit té energetické krizi, která se logicky přetaví v ekonomickou krizi, protože náklady na bydlení výrazně ovlivňují celkově naši kondici ohledně výdajů, tak je to otázka toho, jestli jsme schopni taky čelit té válce na Ukrajině a dál udržíme Ukrajině podporu. Protože to je, myslím, taky cílem toho kroku s energiemi a tou přípravnou palbou už loňskou ze strany Ruska právě zpochybnit tu podporu tím, že my vlastně ztrácíme něco, že, když někomu pomáháme. A tady na toto jsem se tak trošku ptal i velvyslance Ukrajiny Jevhena Perebinise, který byl hostem Zlínského jara první den v pondělí a potom v úterý. Měli jsme ho tu alespoň ze záznamu teda v té úterní debatě s tím, že jsem mu také využil jsem té příležitosti a poděkoval jsem mu za to, jakým způsobem vystupuje od začátku toho konfliktu. On se stal poměrně známým v médiích. Poděkoval jsem mu za jeho vystoupení konkrétně na Václavském náměstí, kde to byl projev, který se mě velice dotkl a kde také hovořila jeho žena. A tu jeho krátkou reakci si ze záznamu teď pustíme také. No, děkuji moc krát za hodnocení. Jako snažíme se dělat, co můžeme, i moje paní taky, protože hned na začátku mi řekla, že prostě nemůže jen tak prostě sedět, když jde o naši vlastně existenci a bude se snažit dělat, co může. Já taky myslím, že svou komunikaci taky přispívá k tomu, aby česká veřejnost dostávala opravdu objektivní informace o tom, co se děje v Ukrajině. Ale co se týče situace v České republice, já si myslím, že Česká republika je, a tady mluvím nejen o české vládě, ale i o celé české společnosti, je jednoznačně na straně Ukrajiny. To vidíme jak z nějakých průzkumů, tak i ze své jako každodenní komunikaci s českou veřejností, s obyčejnými lidmi, jak v Praze, tak i v regionu. A jsme si vědomi toho, že časem samozřejmě ta podpora bude klesat. A už vidíme určité náznaky toho, že podpora už není taková, jaká byla třeba před třemi měsíci, protože to je logicky, že přichází únava, přichází určité zklamání z toho, co lidi vidí jako v svém každodenním životě, tady ceny pohonných hmot a tak dále. Já vždycky jen říkám takovým lidem, kterými o tom mluvím, že prostě představte si na chvíli, že to se děje prostě v České republice, to, co se děje teď v Ukrajině. A prostě představte si na chvíli, že Ukrajinci, kteří umírají, tak vlastně umírají i proto, aby ty rakety nepřiletěly třeba do Prahy. A prostě hned se
vlastně ta únava určitě zmizí, protože vlastně to je realita. To byl tedy velvyslanec Ukrajiny a já hned navážu ještě jedním záznamem, protože včera v Senátu pan senátor Doubrava spochybňoval, že v Buči se vraždilo a že vraždili Rusové. Hodně se mě to také dotýká ve chvíli, kdy někdo spochybňuje nějaká fakta o tom konfliktu, která jsou ověřitelná a které jsme si mohli tady vyslechnout včera díky paní Ivaně Svobodové, která jako reportérka byla na Ukrajině krátce po začátku toho konfliktu. Byla tam od té doby už dvakrát a sbírala právě příběhy a setkávala se s lidmi, takže měla informace z první ruky. A rovnou tedy pustíme její svědectví nebo svědectví lidí z Buči, se kterými se také setkala. Setkala jsem se s nimi ve vlaku, nočním vlaku z Kyjeva. Tam jsou totiž takové jako... já jsem jela z Lvova do Kyjeva nočním vlakem zrovna a tam jsem byla prostě v Kyjevě. A to byl den, kdy byl takzvaný zelený koridor, jo, humanitární, domluven mezi Ukrajinou a Ruskem. A to znamená, že ta dohoda je taková, že z těch okupovaných nebo hodně ostřelovaných měst nechají Putinovi vojáci odejít ty civilisty, aniž je cestou zabijí, když vylezou z těch sklepů. A, takže je to vlastně uniková cesta pro ty civilisty, pro ty obyvatele. No a já jsem tam byla právě v den tohohle koridoru, kdy jsme měli vzít do vlaku ty lidi, kteří přicházeli z Buči, z Hostomelu, z Irpině a tady z těchto míst, které jsou prostě vstoupy do učebnic historie, tou hrůzou, co se tam dělá, a odvezeme je. No a tak to se stalo, skutečně v noci jsme nabrali lidi, kteří utíkali z těch sklepů toho Buče a dalších měst. Bylo jich bohužel mnohem méně než ta osádka toho vlaku a všichni doufali, protože Rusové tam nepustili autobusy, to sváží humanitární autobusy a oni nám prostě nepustili. Čili ti lidé prostě prošli opravdu šíleným dnem, kdy měli naději, oni nemají signál, jo, protože v těch místech už nebyl telefonní signál, nic. Netekla voda, nic prostě nefungovalo, nic. Už několik týdnů. Takže někdo nějakým omylem chytnul kousek signálu a muselo se to teprve roznést po těch lidech, že přišla ten den naděje, kdy můžou všichni odjet. Jo. Už to, jak to mezi nimi putovalo, že tam už se nedostali ani dobrovolníci, nebo tady, jo, to zkrátka moc nešlo. No nějak se ti lidi zhromáždili na těch náměstích těch městeček a ty autobusy prostě nepřijeli. Jo. A teď to byli lidi, kteří byli v situaci, že už někoho ztratili, že už prostě měli mrtvé a jako hrozné situace byly. Páchli, měli hlad, měli žízeň, prostě děti se jim klepaly u nohou, že jo, děti, které každou noc kryly matky svými těly v těch sklepech, protože aby smírili ten třas. To jsou chvíle, kdy jako doufáte, že ta bomba spadne vedle a ne na vás, jo, vedle jsou taky lidi. No a ty o tom si nepřijeli. Dobře. No a oni se brali odvahu a naskákali do těch svých osobních vozů a do toho Kyjeva prostě to sjeli, je to prostě mnoho hodin, když to není daleko přes ty ruský prostě kontrolní stanoviště, jeli v osobních autech, což zní jako běžná věc, ale to opravdu chtělo hodně odvahy, protože tam se po osobních autech, tady v těchto obsazených oblastech, tak se běžně, tak Rusové běžně střílí, tam stály u cest rozstřílený auta a lidi z nich vyklopení, prostě zastřelení, tak jen tak, po civilistech. Dokonce po autech, který lidi si začali psát na auta, děti, jo, a děti. Někdo psal lidé, no, tak to je spíš asi nějaký vzdor, že jo, protože samozřejmě, že lidé, ale děti, ale i ty auta s nápisem děti tam prostě leží rozstřílený. Jo, že ta naděje, že to zastaví tu palbu. No takže oni opravdu teda, a jako nestřílili po nich, nutno říct. Ale zase jich nepřijelo tolik. Za prvé, že se do těch aut už nedostali,
protože tolik aut tam nebylo, protože ty auta jsou hrozně zničený, že jo, tady v těch bojových městech, kde se tolik bojovalo. Přijelo jich méně, než se čekalo. Mnohým tam zůstali příbuzní a co se s těmi příbuznými stalo? To jsme pak všichni viděli v těch záběrech. Že já jsem mluvila s lidmi, kteří doufali, že i ti příbuzní se z té části mě zůstanou, který se ten den nedostali do těch aut a který byl naskládaný po střechu. Ale my už teď víme, co se tam stalo, že ty Putinovi vojáci prostě před odchodem ty lidi zlikvidovali. Tak tohle je ono. Já jsem záměrně chtěl pustit tyhle dva záznamy z toho důvodu, aby bylo zřejmé, o co se vlastně hraje v tom, kdo díl vydrží. Že vlastně jde o to, jestli Západ vydrží v té podpoře Ukrajiny nebo ne. A záleží tak trochu na každém z nás, na společnostech, ve kterých žijeme, na okolí rodinném, protože jakmile začnou prosakovat ty hlasy o tom pochybování, že vlastně my ztrácíme příliš moc, už nepomáhejme, nebo přestaňme, nepodporujme tu válku. Tady na začátku Zlína je nějaký billboard, jako jsme proti válce. Co to vlastně znamená, jsme proti válce? No tak jako každý normální člověk je proti válce, ale znamená to, přestaňte podporovat Ukrajinu, a to teda neznamená nic jiného, než vlastně nechte ji na pospas Rusku. A s těmito všemi důsledky, které tam pak jsou. Takže považoval jsem za nutné to vnést i do této debaty o energetice, protože my se tady bavíme o nějakém důsledku toho, jak na to jsme schopni reagovat nebo nejsme schopni. Ale ve skutečnosti ta reakce znamená taky, jsme schopni to také vydržet s tou podporou, jsme schopni to ustát nějakým způsobem, jsme schopni najít řešení teď na ten následující půl rok a potom nějak krátkodobě nebo střednědobě do 5 let. A toto je právě ta další část té debaty, ale zase se ptáme, jestli náhodou někdo z vás nemá nějaký dotaz. Klidně zvedněte ruku, vždycky se nějaký statečný najde, takže věřím, že i tady časem zřejmě. Jaká jsou tedy řešení v těch následujících letech? Jestli se dokážeme nějak rychle přizpůsobit a čelit tomu diktátorskému režimu, pane Sedláku? Z pohledu energetické bezpečnosti nebo nezávislosti na energiích z Ruska, tak to není žádná raketová věda. Ta řešení už máme k dispozici a třeba ve Zlínském kraji se realizují právě na půdorysu projektu, o kterých paní ředitelka hovořila. Možná tedy, jestli do toho nevnesem tu vaši prezentaci zrovna? Můžeme, nebo já to zatím řeknu obecně. Když jsme s kolegy z analytiky z jednotlivých asociací se dívali na možnosti v následujících nejbližších letech, co by Česká republika mohla udělat pro redukci ruského plynu, tak ta řešení jsou de facto tři. Jedna z nich je zateplování budov, což polovina zná ze svých domovů. Kdybychom dobře zateplili všechny baráky v rámci nějakého střednědobého horizontu, tak můžeme snížit spotřebu ruského zemního plynu zhruba o 1,8 miliardy kubíků. Potom je to výroba bioplynu pomocí bioplynových stanic, ať už je to pěstovaný bioplyn pomocí vojtěžky, která se potom zpracovává v bioplynových stanicích, anebo biologicky rozložitelného odpadu z průmyslu či domácností, tak to je zhruba 1,3 miliardy kubíků zemního plynu a obnovitelné zdroje, jako je fotovoltaika, vítr, můžou přidat na další necelou 2 miliardy kubíků zemního plynu. Když se to sečte, tak je to zhruba polovina zemního plynu, který momentálně z 90% dovážíme z Ruska. Další půlku bychom dokázali nakoupit někde jinde. Dodavateli zemního plynu do Evropy je Norsko, Alžír, může to do budoucna být více Spojené státy, Katar, anebo jiní producenti LNG plynu. Takže ty jednotlivé skládačky se dávají dohromady a pomocí tohoto klíče se dokážeme ze závislosti na Rusku osvobodit. Čili krátkodobě to jsme schopni vydržet ve svetrech a s uhlím, a střednědobě tu nějaké řešení je, tedy jak se zbavit ruského plynu? To vlastně nejjednodušší řešení je otočit termostatem dolů na 18 třeba stupňů, pokud to někdo vydrží právě s tím svetrem a teplými ponožkami, tak to je vlastně vůbec bez jakékoliv investice, jenom trochu snížení vlastního komfortu. Já jenom poprosím teda opuštění té prezentace, že bychom zrovna tedy navázali nějakým těm globálnějším pohledem. Tak, možná poprosím rovnou další slide.
Na úvod pár... Máme přepínátko, když tak. Okay. Tak na úvod pár informací o tom, kde jsme vlastně naši dnešní debatu začínali. S válkou na Ukrajině problém klimatické změny nezmizel. Pořád Evropa patří mezi čtvrtého největšího znečišťovatele, co se týče vypouštěních emisí, a historicky právě západní svět je ten, na jehož vrub jde více než polovina emisí. Jevy, s kterými se musíme potýkat i v České republice, jako je sucho anebo bleskové povodně, jsou právě důsledkem klimatické změny. Když se podíváme právě na tu bezpečnost a energetickou závislost na Rusku, tak máme zhruba nějakých 110 dní, jestli dobře počítám, od začátku války na Ukrajině, a Evropa jako celek utratila za import ropy a zemního plynu nějakých v přepočtu 2,5 bilionu korun, který končí na účtech Gazpromu v Rusku. Je to naprosto nesrovnatelné číslo s finanční pomocí, kterou dáváme Ukrajině pro financování jejich armády i v hmotných dodávkách. Daleko více zaplatíme Rusku právě za jeho fosilní zdroje, což je tu věc, kterou potřebujeme co nejdříve vyřešit, tak aby prostředky zůstávaly v lokální ekonomice. Klíčem, který k tomu máme k dispozici, tak jsou právě obnovitelné zdroje. Tady tenhle ten graf je z mezivládního klimatického panelu, de facto tisícovka vědců, kteří dávají pro členské státy v rámci OSN dohromady analytické materiály, jak řešit klimatickou změnu. Nejvýhodněji vychází vítr a fotovoltaika. Další bezuhlíkové zdroje jsou násobně menší a je nutné do nich investovat podstatně více peněz, aby vůbec nějaký efekt v rámci řešení klimatické změny měly. Když shrneme, jaké zdroje máme k dispozici, je to fotovoltaika, vítr, bioplynové stanice. Včera tady zazněla zajímavá informace právě od paní ředitelky, že Zlínský kraj uvolnil podmínky k výstavbě větrných elektráren. Česko větrnou energetiku využívá zhruba z 1%. Když se podíváme na podíl, jakým pokrýváme potřebu elektřiny, a často projekty, které v České republice jsou k dispozici, tak jsou zastaveny na lokálním odporu. Lidem vlastně větrné elektrárny z pro mě nepochopitelného důvodu vadí, že narušují estetický krajinný ráz. Možná dotaz na vás, jak to vnímá mladá generace. K čemu byste dali přednost? Fotovoltaické elektrárně na domě? Můžete když tak zkusit zvednout ruce? Kdo by podobné řešení uvítal? A z čeho se vybírá? Teď fotovoltaika na domě. Jo, jako zda by chtěli. Zda by chtěli. Tak, jestli byste chtěli fotovoltaiku, jestli tu někdo je takový. Tak vypadá to snad na poloviční většinu. Tak je otázka, ale za jakou cenu, že? Zatím jenom z toho estetického hlediska. Takže otázka zní, zda by se vám líbila jako z estetického hlediska, nebo naopak nelíbila. Já jsem to nepochopil, pardon. Čili radši se zeptáme znovu, jestli by se vám líbila na domě fotovoltaika, tak? Klidně i na paneláku, tam není vidět. No. Pak jestli byste akceptovali fotovoltaiku postavenou na, dejme tomu, louce nebo něčem podobném? Fotovoltaika na louce. Na poli. To už je málo, no. To už je násobně méně. A je to překvapivé, protože třeba půdní biologové říkají, že fotovoltaika na zemi je na postavená místo třeba kukuřice, je pro tu půdu podstatně lepší než ta samotná kukuřice. Protože půdu není nutné potom zalívat pesticidy a za 20 let bude podstatně bonitnější, než když je tam intenzivní zemědělství. A potom ten poslední zdroj, který máme k dispozici, nebo ne poslední, ale jeden z těch důležitých, je větrná elektrárna. Kdyby se na kopci měla postavit větrná elektrárna, je to pro vás v pohodě? Uvítali byste tam takový projekt, nebo je to pro vás bariéra toho, že to negativně ovlivní krajní ráz? Kdo by byl v pohodě? No, tak to je... To je síla teda. To jsem nečekal. Já taky ne. Protože, většinou je to teda tak, že se lidé víc hlásí k fotovoltaice než k větrné energetice, ale vypadá to, že ve Zlínském kraji naopak vítr by mohl mít zajímavou podporu. Tady je hodně těch kopců možná. A to můžeme možná přeskočit. Pár faktů k solární energetice. Když se podíváme na
často tradované mýty kolem solární energetiky. Najdete to třeba v bouřlivých debatách o solární energetice na Facebooku, tak jeden z nich je, že fotovoltaika v českých podmínkách nevyrobí za životnost svého panelu tolik energie, kolik je potřeba na výrobu fotovoltaického modulu. Ten graf ukazuje, jak to šlo v letech. V 90. letech se energie vyrobila něco kolem 3 let provozu solárního panelu, kolik je potřeba na výrobu fotovoltaiky. V těchto dnešních letech je to necelý rok provozu solárního panelu a solární panel vydrží 35-40 let. Čili za rok si vyrobí na svou výrobu. A dalších 39 let vyrábí do plusu a pomáhá snižovat spotřebu fosilních paliv. Když bychom si měli vzít fotovoltaiku na střeše rodinného domku, zhruba nějakých 5 kW, tak se dá vyjádřit přínos pro životní prostředí v České republice necelých 5 tun úspory uhlí, úspora 5 tun oxidu uhličitého a rodině může přinést úsporu zhruba 12 000 korun. Můžeme se podívat i na nové formy fotovoltaiky. Je to kombinace využití zemědělské půdy, kdy zůstává zachováno zemědělská produkce, třeba pěstování mrkve, chřestu anebo vinné hrévy v kombinaci s umístěnými solárními panely nad tím, anebo vodní fotovoltaika, kdy lze solárními panely pokrýt i část vodní hladiny. Může to být pro někoho příjemnější, pokud má obavu z záboru půdy. Já teda jenom dodám, že ta fotovoltaika na vodě má tu výhodu, že efektivita výroby se snižuje se zvyšující teplotou a na té vodě jsou ty panely chlazené, takže to je docela dobrá kombinace. A jak jsme na tom s obnovitelnými zdroji nyní, tak to ukazuje tenhle graf od roku 2011. Pohybujeme se za posledních 10 let na nějakých 13%. Potřebujeme to zvýšit minimálně na 30% do roku 2030, pokud máme naplnit cíle v oblasti nezávislosti na dodávkách z Ruska, ale i klimatické změny. Jestli se nepletu, tak jste zhruba nějaký třeťák, čtvrťák a bude to tedy na vás. Čtvrťáci už odmaturovali, ty tady asi nebudou. Aha, tak třetíáci. Takže spíš druháci, třetíáci možná, nevím. Druháci. Prváci dokonce. Prváci, ještě mladší. Tak to za pár let bude na vás. Za pár let bude záležet na tom, jestli se v obnovitelných zdrojích posuneme dopředu, nebo ne, právě na tom, jakým přístupem budete třeba se zajímat o využití obnovitelných zdrojů v rámci vašich rodinných domků nebo bytových domů. Nicméně z toho grafu předešlého vypadá, že jsme skutečně 10 let spali v té pohádce. Je to tak. Plynu. Předběhlo nás v Evropě třeba Polsko. Polsko mělo ještě před lety pověst konzervativní země, která je závislá na uhlí, tak u nás v České republice máme nějakých těch 2200 MW instalovaného výkonu ve fotovoltaice. Poláci překročili letos květnu instalovaný výkon 10 GW. Stejně tak Nizozemsko má přes 14 000 MW instalovaného výkonu ve fotovoltaice. Česko je jeden z mála států, který nerozvíjí solární energetiku a jsme možná horší než Albánie. Já bych osobně teda nechtěl být v Evropě horší než Albánie, tak doufám, že se to co nejrychleji změní. Potenciál je shrnutý tady na tomto grafu, kam bychom mohli jít do roku 2030. Je tady potenciál nějakých 12-14 tisíc MW instalovaného výkonu solární energetiky. Technický potenciál, ten realizovatelný bez ohledu na ekonomiku, je podstatně vyšší, až nějakých 40 GW instalovaného výkonu. Když srovnáme fotovoltaiku s řepkou pěstovanou pro biopaliva, používaná v motorech aut, tak je podstatně efektivnější na půdu umístit solární panely. Zhruba z metru čtverečního fotovoltaika dá 200 kWh čisté elektřiny, pěstovaná řepka v rámci celkové účinnosti 1,5 kWh. Čili jakože 5 metrů čtverečních má megawatt hodinu, takže na 25 metrech čtverečních si dokážu jako vyrobit elektřinu na dům, když to bude na poli. Je to tak? Na rok, na provozu. Jsou tady i větrné elektrárny a jejich potenciál v České republice. Celkový potenciál je nějakých 18 TWh elektrické energie za rok. Když se podíváme, kolik Česká republika loni spotřebovala, tak to bylo nějakých 71 TWh za rok. Vítr by právě mohl pokrýt část
energie, kterou nyní dodávají fosilní zdroje jako pohodlnou náhradu. Pokud se Zlínský kraj otevře rozvoj větrné energetiky, bude to jenom dobře. Pak jsou tu bioplynové stanice, které začínají být zajímavé ekonomicky. Bioplynové stanice dokáží biometan vyrábět za nějakých 55 euro a při současné ceně zemního plynu, která se pohybuje kolem 100 euro na megawatt hodinu, už jsou zajímavou náhradou právě zemního plynu nakupovaného z Ruska. Dobré jsou také pro lokální ekonomiku, často jsou napojené na zemědělská družstva anebo komunitní energetiku právě při využití biologicky rozložitelné části odpadu, kdy nám pomáhají naplnit koncept cirkulární ekonomiky, tedy oběhového hospodářství, kde je využit celý řetězec materiálů a nekončí zbytečně na skládkách. Pak je tu důležitý zdroj, který je spojený s energetickou renovací budov, tedy zateplováním. Je to ta nejdostatečnější energie, kterou bychom měli začít čerpat, protože vlastně nemusí být ani vyrobena. Ve chvíli, kdy je kvalitně zateplený dům, tak domácnosti může ušetřit až 50 tisíc korun za rok, což jsou při dnešních extrémních cenách elektřiny a zemního plynu významné částky, které mohou prospět rodinnému rozpočtu. Pokud by vás zajímaly informace o tom, co Česká republika může dělat více a jaká opatření by mohla volit, tak můžete jít na webové stránky bezputina.cz, kde jsou shrnuty opatření, která může Česká republika udělat v nejbližších letech, tak aby se právě závislosti na Putinovi podařila zbavit. Děkuji. Mě udivuje v tomto jedna věc, tedy ty opatření jsou poměrně známá, jsou známá delší dobu a je pro mě záhadou, že těch 10 let tam je ta stagnace. Zároveň taky vnímám v diskuzi společenské nezhodu na těch základních datech a nevím, jestli by se s váma tady zhodl třeba Mirek Topolánek jako předseda nějakého toho teplárenského sdružení, jestli by se s vámi shodla Dana Drábová, ale bohužel to nemůžeme vědět, protože oba pozvání do této diskuze odmítli. Není to úplně tak, že jsme tady chtěli mít jenom nějaký jeden pohled, nicméně data a fakta, ta faktická základna by měla být stejná. A já vnímal v té společenské diskuzi takové jako zesměšňování těch obnovitelných zdrojů velice často. Před třema měsícema jsem jel v autě a poslouchal Radiožurnál a náměstek ministra průmyslu a obchodu tam jako mimo úplně kontext najednou zmínil, že s těma solárníma panelama to není zas taková výhra, protože 90% hodin v roce nesvítí slunce. A teďka, když tady tento údaj hodí do té společenské diskuze a logicky to pak implikuje, no tak solární energetika je teda vlastně na nic, protože nám vůbec ten problém nevyřeší. A teď vlastně pomine všechny ty opatření, které vedou k tomu, že když třeba 3 hodiny svítí dopoledne slunce, tak se dobijou baterky, které vám pak dodávají energii do toho domu v noci. Dokonce vám i vyřeší vytápění ve většině roku, kdy je topná sezóna, pokud máte to tepelné čerpadlo a dokáže to vytápění uživit. A to teď vyprávím svou vlastní zkušenost z mého vlastního domu, kdy obě ty opatření mám. Takže mě zůstává rozum stát, proč vlastně jaká je motivace nezhodnout se na těch faktech. Že to jako nefunguje, teda solární energetika, když tady máme ty reálné praktické už zkušenosti v podstatě 10 let nebo 15 let fotovoltaiky na více místech. A to je dotaz na vás, protože vy se často potkáváte v diskuzích na České televizi a tak dál s těmi lidmi, kteří z mého pohledu zastávají jako uhelnou, jadernou lobby. A teď já si to ale nedokážu vysvětlit, jestli na to máte nějakou odpověď. Když provozujete vlastní té uhelnou elektrárnu, tak ji nebudete chtít zavřít, protože je to váš biznis. A jiné společnosti zase rozvíjí obnovitelné zdroje. A často se to nepotkává, že to je jedna ta samá firma, která by své portfolio uhelné energetiky nahradila svými novými vlastními obnovitelnými zdroji. Takže řada věcí v České republice je ovlivněna zákulisním lobbingem a energetika není výjimkou. Energetika je silně regulované odvětví, které má velké tlaky, jaké zdroje bude vláda volit jako ty prioritní a logicky se to potom promítá i do společenské debaty. Čili řekněme,
je to běžný stav argumentačních faulů, se kterými se potkáváte, a není možná shoda na těch faktech ani teď, když se čelíme takovéto krizi, jestli se něco nezměnilo toho 24. února v debatě veřejné. Minimálně třeba v pohledu na úspory energie. Úspory energie začalo Ministerstvo průmyslu a obchodu i ten citovaný náměstek pan Neděla respektovat jako jedno z řešení, které má vyřešit energetickou nezávislost a posílení nezávislosti na ruském plynu. Takže tady kosmeticky se posouváme dopředu. Je důležité zabrat i v obnovitelných zdrojích, protože bez nich to nezvládneme. Děkuju za tenhle vstup. Já poprosím o prezentaci paní Knotkové jako průkopnice tady vůbec krajská, co se týče opatření. Jestli můžeš skočit rovnou na ty fotografie těch jednotlivých domů, to bude asi ideální stav. Jestli teda nechcete nějaký z těch grafů, jestli můžeme skočit. Takže tady, jo? Začneme. Takže já bych vám ukázala, já se k těm grafům pak asi vrátím zpětně, nebo já se vás zeptám. Ví někdo z vás, kolik energie potřebujeme pro Zlínský kraj, nebo kolik vyrábíme z obnovitelných zdrojů procentama? Tipněte si, kolik procent se tady dá vyrobit a z čeho? Máte někdo nějaký tip? Házejte čísla klidně. Ano? 10%. 4, 10, 18. 16 už se skoro blíží, je to 19 a něco. Necelých 20%. A teď takže se bavíme o krajských budovách? Ne, bavíme se o celém Zlínském kraji, všechny domácnosti, všechen průmysl. Potřebujeme zde 48 petajoulů energie. Z toho 34% dělá zemní plyn, necelých 20% dělají obnovitelné zdroje a zbytek je to ostatní. A v podstatě z toho vycházíme. Bydlí tady někdo na obci, nebo jste všichni z měst? Na dědině, kdo bydlí? Kdo bydlí na dědině, tak. No to je hodně lidí z dědiny. Já tak taky teda. Super. A jaké máte, pamatujete si, jak třeba před 5-6 roky, zažili jste tam, že je někde, že vás nějaký soused obtěžuje dýmem ze svého komína a podobně? No. Komu kouří sousedi tak do oken? No. Je vás poměrně hodně. A já se obávám, že to tu další nastávající topnou sezonu může být hůř. A proto možná ta odpověď na ty plynové kotle a tu spotřebu plynu, protože v podstatě tady ti čudilové, když dostali zadotovaný plynový kotel, tak vlastně ten plynový kotel neobtěžuje. Takže to, nebo obtěžuje minimálně proti tomu, že lidi spálí odpadkové koše v kotlech a podobně. Takže já bych vysvětlila, no proč. Jenom si do toho můžu vstoupit. Vzhledem k tomu, že se po tom únoru rozezněly pily daleko ve větší míře u nás v ulici na té dědině než kdykoliv předtím, ono už vlastně v průběhu zimy, jak lidi začali šetřit plynem, tak těch čudilů bude hodně a teďka je otázka, jakých, jestli to bude jako mokré dřevo nebo petlahve a tak dál, tak uvidíme. Bude to asi zážitek ta následující zima. Přesně tak. A bohužel i ty prachové částice, ty PM2,5 a podobně, jsou to nejhorší, co my vdechujeme. Takže astma a podobné choroby jsou v podstatě tady z tohoto znečištění, které tady každý den dýcháme a nemůžeme z toho prostředí odejít. Takže mojí snahou bylo v podstatě to začat šetřit a ukazovat ty příklady na těch obcích, že to jde. A tady je třeba bývalá škola v Bařicích ve Velkých Těšanech, je to u Kroměřížská. Je tady někdo z Bařic? To by byla ta velká náhoda. Tak, takže, ale ta budova vypadala takto, vybydlená, plesnivá a starostka dostala tu odvahu, že s náma šla do projektu, který, když jsme jí na to sehnali peníze, stála 13 milionů 700 oprava a v podstatě paní starostka na to dostala 85% dotaci. A ta budova teďka má 5 bytů, tady je vidíte vnitřní vybavení a je ve dvou bytech bydlí teďka momentálně ukrajinské rodiny, matky s dětma, které byly strašně rády, když stavební firma, která to postavila, tak jim nabídla a vybavila tady ty byty. Takže z té hrůzy, která byla předtím, se dá udělat kvalitní moderní bydlení, jsou to sociální byty s rekuperací, se solárním ohřevem vody. A to jako mi dělá strašně špatně, že v toto období
někdo ohřívá vodu plynem nebo dokonce topí uhlím nebo dřevem, aby si ohřál vodu. Já si myslím, že to sluníčko, nejsou to tak velké investice, solární systém se dá pořídit za 80 tisíc a v podstatě ještě na to můžete dostat 40 až 45 tisíc dotaci, tak si myslím, že to stojí za to ty budovy zkrášlit a doplnit o ty obnovitelné zdroje. A nebudete vlastně znečišťovat nic, protože to sluníčko vysvítilo stejně. Tak, takže další, co... Jenom byste včera zmínila, že je to v pasivním standardu. Ano. Jestli můžete nějak přiblížit, co to znamená? Ví někdo, co je to pasivní standard budovy? Pasivní standard budovy je, že v podstatě ten dům je vzduchotěsný, ta průvzdušnost je tam dána koeficientem menším než 0,6, co se ta budova natlakuje a zkouší se, jak je propustná. Mohou se v ní otvírat okna, to nikomu nikdo nebrání, je tam rekuperace a ta spotřeba na vytápění je pod 15 kWh na metr čtvereční a rok. Výpočtová ve skutečnosti je ještě nižší. Takže když si doma spočítáte faktury, kolik spotřebováváte v rodinném domu na topení, tak si to můžete přirovnat k těm, jestli plníte těch 15 kWh na metr čtvereční rok, podívat se na ty vaše spotřeby. Většinou ty objekty staršího typu ze 70. let mývají kolem 70 kWh výpočtově s tím, že když se zateplí, tak jsou někdy kolem 50 a podobně. Takže je výrazně nižší spotřeba a výrazně lepší prostředí i díky tady té rekuperaci a tomu komfortnímu zateplení. Tady už vám ukazuju další fotky, je to výstavba nového pasivního standardu, nových budov, tady je izolace střechy a fotovoltaická elektrárna, která je na těchto budovách v Zubří. Je to lékařský dům, kde je 8 ordinací lékařů a 16 bytů pro seniory. Je to stavba, která byla letos otevřena v březnu, postavila se za 20 měsíců a v podstatě zase spotřeba je tam 14 kWh metr čtvereční a rok. Vytápěné je to jenom to bylo progresivní, ani jsme nevěděli, že nastane válka na Ukrajině a problém se zemním plynem. Už tenkrát jsme, když se to plánovalo, se to asi 5 let, tak jsme počítali, že vlastně tyto objekty budou vytápěné tepelnými čerpadly, které budou ohřívat vodu, budou poháněny tu fotovoltaickou elektrárnou a jsou tam přímo topné radiátory, protože ti důchodci mají rádi teplé radiátory, tak jsou to přímo topy ve speciálních radiátorech, které jsou naplněny vodou. Tak to vypadají ty budovy tady vzadu, vidíte to tepelné, on to neukazuje, to tepelné čerpadlo, ta krabice, která je tam u toho. Je tam, takhle vypadá vnitřní vybavení všech těch bytů. Tady je technická místnost, kde je vidět tepelné čerpadlo, zásobník na vodu, doplňky k fotovoltaice a elektroměry, na kterých se měří okamžitá výroba. Všechno je to ovládáno z jednoho dispečinku, který vám taky ukážu, je to tady. Takže v podstatě tady obsluha toho domu vidí, jak v kterém bytě kdo je, jakou tam má teplotu, jakou tam má vlhkost. Jestli otevřel okno a v bytě není, tak se okamžitě odstaví všechno, co nepotřebuje elektřinu. Takže všechno kromě ledničky, protože se může stát, že senior si nechá vařit brambory třeba a odejde, zapovídá se někde v obchodě, tak by mohl být malér. Takže i tady na toto jsme mysleli. Další, toto je další budova v pasivním standardu a je to hasičská zbrojnice. Víte někdo kde? Zítra se bude otvírat. To tam píšete. Zkoušela jsem bystrost, jestli čtou. Jo, takže je to v Bystřici pod Hostýnem a zítra bude slavnostní otevření této budovy. Je to již druhá stanice v pasivním standardu pro státní hasiče. První byla tady na průmyslové zóně Holešov, která vlastně ukázala cestu všem státním hasičům, že vlastně pasivní standard je to, co by mohlo významně ušetřit provozní náklady. A všechny energie do této budovy, která už je 2 roky v provozu, tak jsou na 20% průměrné spotřeby všech budov, které jsou vlastně buď nově stavěny
energetickém standardu, anebo jsou zateplovány. Tou modernizací nevždy můžete dosáhnout maxima a u toho pasivního standardu se musí hlavně projektant nebo celý projektový tým zamyslet už na začátku, jak tu budovu, když má možnosti, jak to udělat tak, aby to správně naorientoval a do toho pasivu dostal. Tady je mateřská školka a ta je ve Zlíně a to je téměř pasivní standard. Byla otevřena v loni v září. Je to v majetku nemocnice Zlínského kraje a my jsme tam, ta školka byla vystavěna za 8 měsíců, je to firemní školka pro 56 dětí a stála 38 milionů a 31 milionů jsme na ní dostali dotace. Jenom abyste měli představu, bylo to včetně dětského hřiště. A tady je projekt nemocnice Uherské Hradiště, kdy máme zatím na dvou objektech centrální objekt 1, centrální objekt 2 fotovoltaické elektrárny, které nám vyrábí současně 4% spotřeby té nemocnice. V soutěži je 17. by měla být doručena nabídka na dalších 178 kWh na další střechu objektu číslo 14 plicního oddělení. V přípravě je 28 kWh na kilowatt peak instalovaného výkonu na starou internu, která se bude rekonstruovat. A tato hradišťská nemocnice vlastně si dala před zhruba 8 nebo 9 lety za cíl, že bude energeticky soběstačná, takže všechny nepotřebné budovy byly odstaveny. Od roku 2008 tam probíhaly rekonstrukce jak spáry na teplou vodu, jak kotelna, tak veškeré rozvody a všechny budovy byly zatepleny. Naše agentura jim pomáhá právě získávat peníze z Evropské unie, protože to byla až 85% dotace na tyto projekty a vlastně ta fotovoltaika se strašně těžce prosazovala, protože jak soutěžíme pro všechny organizace Zlínského kraje komodity, tak vlastně při cenách kolem 2 korun za kilowatthodinu vlastně elektřinu ano, nebyla konkurenceschopná, ale dneska už jsou rádi a máme tam potenciál na zhruba 500 kW na střechách těchto budov a současně tato nemocnice jediná v kraji má svoji spalovnu nebezpečných odpadů, kdy všechen odpad, který vlastně se musí nějakým způsobem ekologicky likvidovat, tak se tam likviduje v 30 let staré spalovně. A 3 roky nám trvalo vyřídit stavební povolení na novou BAT technologii, která v podstatě bude daleko méně škodlivá, nebo respektive nebude škodit okolí, protože i ta stávající spalovna má komín těsně vedle plicního oddělení a z Hradiště. Je tady někdo z Hradiště? Aha, jsou tady, tak, no. A věděli jste, že tam je spalovna funkční? Kdo věděl, že tam funguje 30 let spalovna? Asi ne. A nezaslechli jste ani předvolební debaty některých politiků, kdy protestovali proti výstavbě nové spalovny? Taky ne, asi. Takže zaregistrovali. Takže teď ti právě opoziční politici teď chodí s tím, že vlastně asi ta spalovna nebude to tak špatné řešení, protože i toto je zdroj energie, která může pomoci a může doplnit ty fotovoltaiky. Tady jsem dala pár grafů, ono to není moc vidět, ale my se tam hrajeme s tím, jak ta spotřeba nebo ta výroba pokrývá spotřebu. Takže tady toto je z naší fotovoltaické elektrárny na depozitáři v Otrokovicích, kdy je 47 kW peak, které se spotřebovávají v budově, která potřebuje chlazení a úpravu vnitřního prostředí kvůli muzejním exponátům. Takže vlastně toto jsou přesně příklady, kdy všechno, co se v té budově vyrobí, se v podstatě spotřebuje. Naše stránky Zlínského energetické agentury jsou tady tyto, takže kdyby někdo z vás chtěl nějaké informace nebo se zabývat do budoucnosti obnovitelnýma zdrojema energie a vůbec energetikou, tak jsou u nás vítání, protože v podstatě mladé studenty potřebujeme i na brigády, takže kdyby někdo z vás měl v budoucnosti zájem, budeme velmi rádi, když se touto oblastí budete zabývat.
A hlavně bych na vás chtěla apelovat, abyste skutečně začali vnímat to, že nemůžeme být jenom spotřební. A to naše okolí v podstatě musíme zvelebovat a snažit se o to, tak jak se snažíme zhruba, tady jsem udělala jenom pár projektů, ale my jsme v podstatě v každé obci Zlínského kraje něco udělali. Buď jsme jim poradili, udělali nějaká opatření ve veřejném osvětlení, nebo nakoupili komodity, snižovali náklady provozní, aby mohli mít na jiná opatření a v hlavní míře zateplovali ty budovy, kterých máme přes 600. A v podstatě z té Evropské komise jsme na tyto projekty dostali asi 6 miliard korun už. Takže to nejsou malé peníze, které šly do Zlínského kraje právě do úspor energie. A zapomněla jsem zmínit, že tady máme významný potenciál v centrálních zdrojích tepla, které vlastně jsou hlídané a zaručují právě tu čistotu ovzduší. A máme zde pět měst a obcí, které mají obnovitelné zdroje energie. Můžu se zeptat, jestli je tady někdo, kdo by mohl vyjmenovat, které obce to jsou? Stačí jednu možná. Tady asi nikdo neví. Vůbec nikdo? Ani Hostětín vám nic neříká? Slyšel to někdo, že je to energeticky udržitelná obec, které se snažíme teďka o smart grid, aby měli i vlastní síť. Všechny rodinné domy tam mají soláry, začínaly před těmi 20 lety soláry své pomocí, takže zhruba 30 tisíc stála výroba solárních systémů a v podstatě mají bečky, které jsou zaizolovány v půdě a ohřívají si vodu. Jsou funkční dodnes a samozřejmě dneska už všechny ty střechy začínáme pokrývat fotovoltaikou, aby vlastně si vyrobili i část nejenom teplou vodu, ale část elektrické energie. A pro spotřebu teda. Jinak je tam kotelna na dřevní štěpku, další kotelny jsou v Brumově Bylnici ve městě a vytápí sídliště, zimní stadion, školu, všechny objekty, které jsou městské v dosahu toho sídliště. Slavičín, město, které má taky svoji kotelnu na biomasu, teď doplněnou o 130 kW fotovoltaiky, bude to doděláno v letošním roce. A jsou tam do centrálního zdroje tepla implementovaná i tepelná čerpadla o výkonu 160 kW, které vlastně ohřívají tu vodu pro místní občany v létě. Pak je to Valašská Bystřice a kotelna na Slámu, centrální pro celou obec v Roštíně. Tady tyto obce jsou teda maximálně energeticky soběstačné, protože v podstatě nejsou teďka závislé na těch výkyvech trhu s komoditami a ti lidé v podstatě si žijí v tom lokálním prostředí spokojeně a mají zaručené teplo, takže ti to určitě přežijou a nebudou mít žádný problém. Já děkuju za ty konkrétní příklady z praxe tady z Zlínského kraje. Ta naše debata už spěje k závěru. A proto se zase zeptám, jestli náhodou někdo nemá nějaký dotaz. Dlouho jsem se nezeptal, ale stále se nikdo nehlásí. Tak já teda toho využiju a položím zřejmě ty poslední dotazy s tím, že krátce po začátku té války na Ukrajině jsem zaznamenal ve veřejném prostoru takové dva hlavní narrativy, dvě hlavní sdělení. Tím prvním bylo, že teda okamžitě se musí rozhodnout o dostavbě jaderné elektrárny na Dukovanech, takže to nám jistě pomůže v těch aktuálních letech a nejbližších letech, když za 20 let bude elektrárna, čili jsem nechápal, proč se to s tím spojuje nutně teď s tou aktuální krizí. A vlastně to druhé sdělení bylo, že no, Green Deal je úplný nesmysl a je mrtvý. Tak já jsem se chtěl na závěr pana Sedláka zeptat, jednak by bylo možná dobré nějak velice stručně představit, co Green Deal je a jestli je teda mrtvý. Možná ještě k úvodu ohledně jádra. Jádro nám, nebo nové jaderné reaktory nám nezávislost na Putinovi nevyřeší, protože budou hotové, když to všechno půjde dobře v roce 2035, což znamená, že dalších 13 let nebudeme čekat na to, aby jsme se zbavovali nezávislosti na ruském zemním plynu.
To, co je dobře, že se minimálně stalo, tak je, že zřejmě budeme nezávislí na ruském jaderném palivu. Dodávky do Temelína už by měly být, i Dukovan by měly být založené na Westinghouse. Myslím, že v kombinaci s dodavatelem z Francie. Tolik k jádru. A potom Green Deal, tedy zelená dohoda pro Evropu, spíše akcelerovala po konfliktu na Ukrajině. Evropská unie navrhuje, nebo Evropský parlament i Evropská komise navrhují, aby se cíl pro obnovitelné zdroje ještě zvýšil do roku 2030 z původního návrhu 40% na 45%. V elektroenergetice, tedy výrobě elektřiny, to konkrétně znamená, že Evropa bude mít zhruba 70% elektřiny z obnovitelných zdrojů v roce 2030. Do 8 let tedy budeme de facto bezuhlíkoví v produkci elektřiny v rámci Evropy. A jak k tomu přistoupí Česká republika, to bude záležet na této a příští vládě. A pokud zůstaneme na těch nízkých procentech, které byly vidět v grafu v mé prezentaci, tak příležitost nevyužijeme. Obnovitelné zdroje jsou i šancí pro posílení konkurenceschopnosti ekonomiky. Řada firem v Evropě sází na to, že postupně přejde na klimaticky neutrální anebo bezuhlíkové zdroje, ať už je to Volvo, Volkswagen a nebo další automobilky, které právě zahrnují nákup elektřiny z obnovitelných zdrojů do svého portfolia. Když české firmy nebudou mít přístup k zelené energetice, budou pak ztrácet i na evropském trhu. Takže je to vlastně i o kvalitě naší ekonomiky a tomu, aby jsme měli dobře placenou práci. Děkuji. Já bych možná mohl říct něco taky, co jsem neřekl na začátku, že jsem 3 roky dělal na jedné elektrárně Dukovany a právě ve firmě, která zavážela to palivo na Temelín a Dukovany. Co se týká těch informací, co jsme tady slyšeli, tak mě to velmi připomíná jeden projev Tomáše Bati, kdy sděloval něco ve smyslu, že miliony lidí na světě chodí bosy a je tedy vidět, jaký velký úkol je před námi. A tady se dá říct, že my máme 3 miliony střech, jenom co se týče rodinných domů, ale samozřejmě, že fotovoltaika se hodí na bytovky, na firmy. Na firmách je třeba fotovoltaika zajímavá tím, že v řadě těch firm se je denní provoz, čili tam nepotřebujete baterie, protože rovnou jde výroba do spotřeby. U těch rodinných domů naopak tam přes den lidi nejsou, takže se hodí baterie, protože tam zpravidla jsou odpoledne, večer a tak dál. Ale to je těch 10 let stagnace, myslím si, že před minulý rok jsme osadili 4,5 tisíce fotovoltaik na rodinné domy. Tak v tom poměru, že tady máme 3 miliony rodinných domů, skutečně miliony lidí nemá fotovoltaickou elektrárnu, takže je vidět, jaký úkoly před námi, že jsme podceňovali vítr, který vhodně doplňuje právě fotovoltaiku, protože když je hezky, tak zpravidla teda nefouká a pak je to teda naopak, že když je škaredě, tak zase fouká a méně vyrábí fotovoltaika. Takže ty možnosti jsou veliké i v těch bioplynových stanicích a tak dále. Čili to jsem chtěl říct jenom takové zhrnutí na závěr, čímž tedy zároveň ten závěr oznamuji. Děkuji vám za to, že jste přišli a děkuji také našim hostům, paní Knotkové a panu Sedlákovi. Děkuji. Děkuji. A přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. Naschledanou.